Ahoj všichni, dneska tady mám pro vás rychlý vyhlašovací video a to, že vyhlásím výherce od tyhle čtyři úžasné knížky. Jsou to vyplňovací, zábavné, kreativní knížky se samolepkama, které já naprosto zbožňuju. A takže tady vyhlásím vítěze. Mohli se zúčastnit jenom češky, jak už jsem říkala, nemůžu za to já, prostě si to přála firma. Nevím, co je tam za problém, asi se tyhle ty knížky neposílají na Slovensko, prostě asi se tam někde neprodávají, tak to nechtějí propagovat na Slovensku, já nevím. Ale vybíralo se to teda opravdu těžce, protože tam bylo spousta úžasných odpovědí, takže jsem musela prostě vybírat náhodně, prostě jsem jela a náhodně jsem na někoho klikla, no a takže jsem takhle vybrala 8 z vás, 2 na sadu 500 samolepek, 2 na Lunu a její kreativní nápady, 2 na Lunu a svět a 2 na Lunu najdi svůj styl. A všechny, co vyhrajete, tak mi prosím vás napište na e-mail, který je vždycky dole v popisku videa. A aby jsme to udělali tak, protože vždycky, ale vždycky se objeví minimálně 2 podvodníci, tak já vám na ten e-mail napíšu heslo. A tadyhle pod videem bude komentář, pod který vy mi budete psát to heslo, abych zjistila, že jste to opravdu vy. Nebojte se, všechno vám to ještě v e-mailu vysvětlím, takže se nemáte čeho bát, jenom takhle jsem chtěla upozornit ty podvodníky, přesně ty, aby prostě přestali podvádět, protože je to prostě špatný. Nevíde vám to, nevíde. Nikdy to nikomu nevyšlo, takže. A to nevíde ani teď. Takže to už by bylo asi tak vážně všechno. Mám tady teda výherce, takže teď vám je tady napíšu a mějte se zatím krásně, uvidíme se příště. Ahoj!